barak uvidíme. A abyste si nás pamatovali, tak v rychlosti. Kytara Mario! Basová kytara Michal Přihrský a Vesmokina. Solová kytara Karel Hodza Vrbata. A tohle tady všichni znáte. Lukáš, náš motor kapely. Já jsem nějaká lenka. Všechno dohromady excite. Díky lepší, no, tak. No jak chcete, no, jako, vy jste si o to řekli, že jo, samozřejmě. Ještě Maidny? Kdo chce Maidny? Tak co, Iron Maiden ještě, co? Čtyři, pět, ano.